Jak jsi si našel Martina, že se ti zrovna s ním dobře maluje? Tak jednak se mi Martinova práce vždycky líbila. On přišel před 2 lety na stáž a potom do magisterského studia přestoupil jako k nám do ateliéru Intermedii. No a začali jsme spolu malovat, založili jsme skupinu Duo Boys. No a od té doby spolupracujeme. Vítáme vás na zahájení výstavy Otevřený kruh. Já jsem ráda, že můžu přivítat i oba autory, Václava Ztratila a Martina Helána, kteří zde vystupují jako skupina Duo Boys, a současně Jiřího Ptáčka, který je kurátorem výstavy. Nás vlastně ten první podnět uspořádat výstavu Václava Ztratila vznikl loni v létě na rezidenčním pobytu na Štefích, kde Dan Hoček právě s Jiřím Ptáčkem a s Matoušem Nedílkem připravovali knihu Miny a Dan tam přivezl takový poklad, kdy přivážel jako na focení ty věci, tak tam vlastně vznikl ten první podnět uspořádat tu výstavu. A vydali jsme katalog k výstavě, který obsahuje taky text Jiřího Ptáčka a já bych mu předala slovo na úvod. Dobře, dobrý večer. Děkuju Denise a děkuju Sam za to, že nás všechny tři pozvali a že nás tady celou dobu hostí, protože to je takovou u galerii neobvyklou formou pracovního přebývání, že tu nejsme jenom na pracovní návštěvě, ale tak jsme se možná pro některý jako nežádoucím způsobem, ale stali součástí její rodiny. Vítám vás taky na výstavě, která se jmenuje Otevřený kruh a je to výstava společných obrazů Václava Ztratila a Martina Helána. Martin Helán je studentem Vaška Ztratila na Fakultě výtvarných umění v Brně a již přes 1 rok společně malují. Pro Václava Ztratila je jako pro umělce s poměrně rozkošatělou uměleckou tvorbou je vždycky trochu nepříjemné, když ho někdo vyzývá k tomu, aby vystavil něco. Nejradši vystavuje právě to, co je pro něj zrovna nejintenzivnější a nejintenzivněji prožívané. Takže ve chvíli, kdy vlastně přišlo pozvání pro Václava tady od galerie Sam 83, tak zpětně navrhl, že bych chtěl vystavovat právě obrazy, které dělá společně s Martinem. Ten princip spolupráce je pro Václava nosný od konce 90. let, kdy začal učit na Fakultě výtvarných umění a vedl tam tehdy ateliér kresby, který se později transformoval v ateliér intermédií. Pro Václava to byla určitá cesta, jak se vlastně vypořádat s tou pedagogickou rolí, tak aby nebyla mechanická, ale byla nějakým způsobem tvůrčí. A to, co se mu ukázalo jako nejzajímavější a nejinspirativnější cesta, byla právě přímá spolupráce s tím studentem, s tím člověkem, který je mu svěřen. Může tím docházet k nějaké výměně informací, která se dá ještě nazývat výukou, ale možná bychom si měli klidně přiznat, že ta výměna informací je vzájemná. Václavovi Ztratilovi dělá radost to, že může spolupracovat s mladým člověkem a skrze jeho osobnost nějakým způsobem dospívat k jiným výsledkům, než by dospěl sám, kdyby pracoval individuálně. Pro Václava Ztratila už předtím bylo docela časté, že si nějakým způsobem pohrával se svojí identitou. Střídal pozice, střídal své podoby, měnil své podoby, střídal svá jména, vymýšlel si pseudonymy. Způsob spolupráce s druhou osobou je také kreací nějaké třetí bytosti, která je z jedné poloviny jeho, z jedné poloviny druhého, ale ve výsledku je úplně autonomní samostatnou osobností. Proto i ty obrazy, které maluje s Martinem Helánem, ale maloval i s dalšími studenty předtím, jsou vždycky nějakým způsobem vystavením nějaké třetí, neříkejme fiktivní, ale třetí bytosti. Když na ty obrazy se zadívá člověk, který zná v práci Vaška Ztratila, tak v ní může zahlídnout třeba ozvuky jeho malby ze 70. let, kdy ještě v Olomouci pracoval na takových expresivních obrazech a používal pro sebe přízvisko Huhaba. Nicméně byla by to asi mylná perspektiva používat tu kunzhistorickou, tu historizující perspektivu, protože to je přesně to, co pravděpodobně nemá Martin Helán jako mladý kluk, který přijde do ateliéru k pedagogovi a nějakým způsobem se potkávají na tou malbou, zžívají se, hledají nějakou
nějakou polohu komunikace, která ale už není jenom výměnu názorů, ale právě v práci se společnou hmotou, protože to je skutečně práce se společnou hmotou. Při práci na té společné hmotě se může stát to, že ta komunikace jako výměna já a já se může stát právě něčím jiným, v nějakém odlišném řádu, kdy já a já přestane v nějakém okamžiku existovat nebo se od něj člověk nějakým způsobem distancuje. Pro ty obrazy je charakteristické něco, co je povětšinou charakteristické i u ostatních spoluprací Václava Stratila. A to je to společné spění k nějakému anarchopanku, k nějakému rozvolnění konvencí a s rozvolněnou prací s konvencí. U těch obrazů, které jsou tady rozložené do těch dvou hnízd a tady dole v takovém malém proužku, se dá vysledovat řada odkazů k nějakým malířským postupům minulosti, ale všechny jsou nějakým způsobem zaneřáděné, nějakým způsobem ohnuté, transformované v něco a zároveň jsou v něco jiného a zároveň jsou pospolu mixovány do takového neidentifikovatelného žánru. Když se řekne punk, tak většinou je důležité nějak to trochu ještě specifikovat. My jsme se nedávno zažili takovou diskuzi o vyprázněnosti punkových symbolů u kampaně Karla Schwarzenberga. Důležité je možná říct, že jakýkoliv ustavený symbolický řád musí být automaticky v punku vyprázdněný. U Karla Schwarzenberga tedy nedošlo k tomu, že on by vyprázdnil, ale on už sám o sobě použil symboly, které jsou úplně prázdné a pro opravdového, autentického pankáče nepřijatelné. Punk je mrtvý právě proto, aby mohl žít. A to, co je u punku také důležité, je ten sociokritický nebo antisystémový hrot. To je přesně to, co asi bychom právě u Václava Stratila a Martina Hlána těžko hledali. Tam není nějaká sociální ambice, tam není nějaký útok na systém, kromě jednoho jediného systému. A to je vlastně systém umění jako takového. Nemyslím tím teď institucionální systém, ale myslím právě systém, jakým stereotypně nebo konvencionálně vnímáme uměleckou tvorbu a umělecké dílo. V tomto případě jde o určitý specifický druh uměleckého díla, a tím je obraz, malovaný obraz. Něco, co je extrémně zavedené, tradiční a těch konvencí je na to samozřejmě přilepeno v rámci výtvarných uměleckých forem možná nejvíce. To je vlastně ten jediný hrot, kam se Stratil s Hlánem obrací s tím, že jejich protitahem jsou už zase jakoby nějaké punkové hodnoty. A to je pointa, humor, znesvěcení, radost z banality, banalita, která má smysl, když je braná smrtelně vážně a tak dál. Úplně na závěr toho, co jsem vám teď povídal, bych přečetl jeden krátký citát, který jsem našel ve 12. dílu encyklopedie José Pichuana včera večer. Nenapsal ho malíř, napsal ho autor multimediálního umění, který pracuje především s technologickým obrazem, Robert Irwin v roce 1971 pro časopis Arts Magazine. Být umělcem už vůbec neznamená produkovat sochy nebo obrazy. To, čím se zabýváme, je stav našeho vědomí a tvar našeho vnímání. Přestože Helán se Stratilem obrazy produkují, obrazy nebo sochy, myslím malby, on myslí taky malby, ten pán. Přestože oni produkují tento druh artefaktu, tak ta druhá část toho citátu je to, co je pro ně nosné při té práci a i při té prezentaci té práce ven. To, čím se zabýváme, je stav našeho vědomí a tvar našeho vnímání. To je všechno. Děkuju. Sing higher, baby, sing higher, baby, for me. Sing higher, baby, sing higher, baby, for me. Sing higher, baby, sing higher, baby, for me.
cigar, baby, cigar, baby, for me. Děkuju. Tak podle mě je ta společná práce dvakrát větší zábava, když dělají dva na jednom obraze. Když chci být sám, tak maluju sám, že jo? Může to být samozřejmě třikrát větší zábava, když jsme tři. No a protože spolu rádi malujeme. Máte nějaký pracovní režim? No tak non-stop práce, nepřetržitý provoz. Dalo by se říct. Není to tedy, tak? Když jsme spolu v ateliéru, tak pracujeme, no. Je to větší interakce. No je to hlavně o té komunikaci a o zábavě, si myslím. Pro mě to je zábava. A děláme to pro peníze. Myslíš si, že se taky něco učíš? No rozhodně, tak mám kontakt s člověkem, který ho uznávám a to je jako nejlepší škola asi, si myslím. Když prostě někdo prostě rád s někým, tak to jde samo úplně. Já myslím, že se učíme vzájemně. Že jsem na tom úplně stejně jak Martin. Odpadá ta hierarchie učitel a žák. A taky v tom smyslu píšem a komunikujem, bavíme se. To jsme o problematice, nejenom malby, ale umění vůbec. A co tě Martin naučil? Upřímnost práce. Upřímnost práce. Upřímnost. A taková jako neopotřebovanost v práci. No a taky chceme říct, že se nám v České Bříze moc líbilo a děkujem. Tak mi to výměna, no. Dělám to tak.